Tajomné kúzlo jej prinieslo veľkú lásku. Kde ses tu tak náhle ocitnul? Sama si mne přivolala, když si pírkem zamávala. Těžké kouzlo na mě uvrhla jedna žena zlá, když jsem odmítl si ji vzít. No kliatba jej ju znova vzala. Šla bych třeba světa kraj, kdybych věděla, jak tě toho prokletí zbavit. A kdo nám to bude vařit? A prát a uklízet? Ani to hospodě! A aby našla a zachránila svojho milovaného princa. Kdo chceš hledat? Víš, jak je svět velikánskej? Musí sa vydať na ďalekú cestu plnú mágie na strach. Až bude princ môj, zmocním sa celého jeho kráľovstva. Aj dobrodružstva. Ešte není straceno. Sledujte novú rozprávku Zdeňka Trošku. Slíbila som Vítkovi, že ho najdu a tie kdekoliv. Zakliaté pierko. V premiére už teraz exkluzívne len na vojo.sk.